Já vám přeju krásnou neděli, krásný den a dnešní vysílání bude na téma negativní myšlenkový kolotoč v hlavě a souvislost se zákonem přitažlivosti. Já vás ještě jednou moc zdravím, takhle dopoledne při neděli. Počkám, až se připojíte, až mi dáte nějakou zpětnou vazbu, že naše spojení je v pořádku, to znamená, že mě slyšíte a že mě vidíte, i když to první považuji za mnohem důležitější. A pak se dáme do tohoto tématu. Já se omlouvám za ty přeřeky, ale dneska jako je náročnější den a přesto mám velmi, velmi silnou potřebu vám předat toto téma, protože ho považuji za hodně důležité. A také ve vašich mailech se velmi často objevuje taková ta pro mě už každodenně přítomná věta, Baru, co mám dělat, když prostě ty negativní myšlenky opravdu, opravdu v té mojí hlavě jsou silný a já na to musím neustále myslet. Takže o tom bude dnešní povídání, povím vám, co se vlastně děje, pokud ty myšlenky necháte v té hlavě, co se děje, pokud je tam necháte déle. A vysvětlím vám i, jak na to kouká de facto zdroj, jak na to kouká zákon přitažlivosti a co je potřeba s tím dělat, abyste to eventuálně mohli změnit. Ještě na úvod tohoto vysílání připomínám pro ty z vás, kteří jste nebyli včera na mém živém vstupu, že se ještě pořád můžete registrovat zcela zdarma do mezinárodního online summitu osobního rozvoje, kde najdete spoustu řečníků světových jmen a kam se měla tu čest být také pozvána. Takže pokud chcete tyto přednášky zcela zdarma zhlédnout, pokud vás to zajímá, tak se zaregistrujte. Já vám dám ještě jednou k záznamu tohoto vysílání link, na kterém se zaregistrovat můžete. A summit jako takový začíná 6. října. Takže 6. října budete mít možnost zhlédnout první přednášky a první vstupy a zkrátka první program, který si pro vás pozvaní řečníci mohli připravit. Druhá věc je ještě v rychlosti ohledně mých knih. Moje kniha Detoxikuj život. Pro ty z vás, kteří jste si ji objednali, tak jsou všechny knihy odeslány, prosím vás. Jak už jsem avizovala včera, knížka vám dojde do středy, pokud jste v Čechách, a do týdne, pokud jste v zahraničí. Někdo už jí má doma, knihy byly odesílané na dvě várky, ve čtvrtek a v pátek. To znamená, ty ze čtvrtka už někteří máte doma, i jste mi to psali do komentářů k příspěvku, zda vám došla kniha tady, na stránce Detoxikuj život i ve skupině Detoxikuj život. Já vás chci jenom poprosit, netřeba už tam psát, že knížku ještě nemáte, protože je to logický, že když většina byla odeslána v pátek, že je většina ještě, že knížku nemá, ale budu moc ráda, když mi dáte v pondělí nebo v úterý je státní svátek, takže v pondělí nebo ve středu vědět, že knížku máte, jak se vám líbí, eventuálně, když nasdílíte fotku. Takže to jsem vám chtěla říct na úvod. A nyní se pustíme do tématu, které jsem si pro vás dneska připravila. Ještě bych chtěla pozdravit vás, kteří sem chodíte a kteří se připojujete a píšete mi prostě milé maily. Píšete tady velmi, velmi inspirativní komentáře, podporující komentáře pro ty ostatní. Já si toho neskutečně vážím, protože napříč online světem většinou lidi za monitorem sílejí v takovém tom neprospěšném módu a snaží se spíš někoho ponížit nebo schodit, aby oni sami se cítili aspoň na chvilinku od svého negativního přetlaku lépe. A vy to neděláte. Tady v Detoxikuj život to zkrátka neděláte a já mám z toho radost. Takže budu moc ráda, pokud mi napíšete do komentářů i vy, jak na vás působí energie, která tady v projektu zkrátka je. Tak, teď už k tomu tématu, takže negativní myšlenky v naší hlavě, takový ten klasický kolotoč a jak se na to dívá zákon přitažlivosti a dneska se budu snažit vám říct takové to srdce toho problému. Víte, my velmi často uděláme takovou jakoby zásadní chybu, by se dalo říct, ale ona to není chyba, ona je to spíš pokrok.
Většinou, když začnete praktikovat zákon přitažlivosti a vědomě vytvářet svůj život, tak vy víte, že když začnete myslet na něco, co není prospěšné a cítíte se na nic, že na to myslet nechcete. Jo? To je ten první krok toho uvědomění. Ano, teď myslím na XY, ale myslet bych na to neměla, protože zákon přitažlivosti mi samozřejmě naservíruje něco podobného. A v takovou tuhle chvíli, nebo v tento moment, je velmi důležitý detekovat, co přesně s tím dál budete dělat. Co se děje většinou? Většinou se děje to, že my přemýšlíme o tom, že na to nechceme myslet. To znamená, ve chvíli, kdy například nám přijde nějaká složenka, na kterou nemáme peníze, zůstaňme u něčeho v úvozovkách jednoduššího, tak my pořád myslíme na to, že nemáme na tu složenku peníze, kde na ní vezmeme peníze, jak ji zaplatíme. A ve chvíli, kdy si uvědomíme, že tohle je neprospěšný a že takto se situace opravdu nedá vyřešit, ani energeticky, ani jinak, tak se zastavíme a říkáme si, já ale na tu složenku nechci myslet. Už na to nechci myslet, nemůžu na to myslet, přitáhnu si něco podobného do života. A začneme neustále omílat to, že na to nechceme myslet. Víte, čím víc na to myslíme a čím víc omíláme to, že vlastně na to nechceme myslet, ale musíme na to myslet, protože nás to zrovna trápí, ale neměli bychom na to myslet, tak se stane taková věc, že my tomu dáme neskutečnou pozornost. A bohužel to ještě není všechno. My, protože jsme lidé, tak máme většinou potřebu sdílet. To znamená, pokud se nám takováto událost třeba stane, tak to zavoláme mamince, nebo partnerovi, nebo kamarádce, abychom si postěžovali, že jsme v situaci, kterou teď zrovna musíme řešit, která se nám nelíbí a která nám řešit nejde. To znamená, ať už jsme po rozchodu, nebo držíme v ruce složenku, na kterou nemáme, nebo nás vyhodili z práce, tak co děláme? Sdílíme. Takže my o tom mluvíme. Ve chvíli, kdy vy víte, že se děje něco, co je neprospěšný a co vám vůbec v tom vašem tvoření nemůže prospívat, a říkáte si, že byste na to neměli myslet a tudíž tomu dáváte ještě větší pozornost, plus to začnete sdílet, to znamená, postěžujete si kamarádce, mamince, tatínkovi, partnerovi, to je jedno, prostě si stěžujete, potřebujete to ze sebe dostat. Nebo někomu o tom napíšete mail, nebo někomu napíšete SMSku, nebo si to jdete zapsat do deníku. Tak to jsou neskutečně destruktivní činnosti, které vy děláte, protože vy to konkretizujete. Vy konkretizujete přesně to, co se vám děje a co je jakoby strašný pro tu danou chvíli. A ve chvíli, kdy to konkretizujete a kdy děláte všechny tyto úkony, tak to energeticky sílí. A sílí to velmi rychle. Jde to nahoru. Jo? Jde to nahoru, sílí to. A v takovou chvíli, kdy se toto děje, celý tento proces, tak se z toho stává aktivní vibrace. Vaše aktivní vibrace. A ta nejde zastavit. Ta nejde zastavit. Možná se teď ptáte tak, ale co pak s tím? K tomu dojdem, jo? Ale teď vám chci říct jednu věc. Ve chvíli, kdy prostě opravdu začnete vnímat jakoukoliv situaci, která je neprospěšná a vy to moc dobře víte, hned si to zvědomíte a začnete s takovým tím, ty jo, tak neměla bych na to myslet, ale musím na to myslet, ale nechci na to myslet, tak to posilujete. A druhá věc, jakmile to začnete sdílet, psát, mluvit o tom, telefonovat o tom, neskutečně to sílí a stahujete to do vaší aktivní vibrace. Je z toho pak problém, jo? Protože je to aktivní vibrace, je to věc, která nejde zastavit a která teď ve vašem energetickém poli zkrátka jede, má převahu. A vy máte potom pocit leckdy, že to je všude. Jo? Vy jdete, já nevím, na kosmetiku a tam leží časopis a tam o tom tématu píšou. Rozchody. Nebo si pustíte rádio, tam je talk show. Co se řeší? Rozchody, když jste po rozchodu. Nebo jdete do krámu a stojíte ve frontě a za váma pár mluví o tom, že se někdo rozešel. Zkrátka, najednou, jak máte tu aktivní vibraci, a ta je neskutečně silná v tom vašem životě,
tak víc a víc podobných skutečností, které vlastně navazují na ten váš problém, se objevují ve vaší hmotné realitě. Vybavte si to. Vybavte si, když se vám něco stalo, když jste něco ztratili, nedej bože, když má někdo za sebou něco traumatičtějšího, třeba někoho přepadli, nebo vám něco ukradli, nebo jste se s někým rozešli, nebo vás od někud vyhodili. Prosím vás, vzpomeňte si, když jste o tom přemýšleli a pořád a sdíleli jste to, mluvili jste o tom, psali jste o tom, co se dělo dál, jestli jste to viděli v uvozovkách na každém rohu. A pokud budete k sobě upřímný, tak si odpovíte na tuto otázku, že to tak zkrátka je. Ono to tak opravdu funguje. A když už se to rozjede, když už jste v této fázi, kdy zkrátka to zaplavilo tu vaši mysl a je to teď nejsilnější jakoby vibrace v tom vašem energetickém poli, tak máte jednu jedinou možnost, jak z toho ven, pokud to teda necháte rozjet. Já bych ještě chtěla říct, prosím vás, preventivně, snažte se hned, jak přijde negativní myšlenka, nasadit metodu žlutý slon. Já jsem už o ní mluvila mnohokrát, vy, co mě sledujete, tak ji znáte, vy, co třeba mě sledujete poprvé, tak ji neznáte, takže já na ní dám opět odkaz k záznamu tohoto vysílání. Je to metoda, která funguje hned, funguje mezi 2 a 5 minutami, můžete ji dělat kdekoliv a pokud ji budete používat, nedostanete se do tohoto bodu. Pokud ale, protože nejsme roboti, jsme lidi a prostě někdy se nám stane, že opravdu se to rozjede a už jste v této fázi, kdy teda vlastně prožíváte něco, co nechcete, je to vaší aktivní vibrací a vlastně se to řeší všude kolem vás. Možná vás i iritujou takové ty hovory, kdy vám pak volají ty lidi zpátky, kdy vy si uvědomíte, že už to je špatný, chcete to zastavit a oni, protože jste jim napsali SMSku a oni byli třeba v práci, vám volají až odpoledne a teď vám volají, hele, pojď probrat ten rozchod, Miloš tě opustil, nebo jo, oni ti ukradli kabelku, ty jo, to je malé. A vy už to nechcete řešit, ale bohužel, protože jste sdíleli a protože jste to posílili, tak se to zkrátka na vás valí ze všech stran. A z toho vznikají další potom návazné věci, jakože už jste z toho podráždění, ve stresu, nechcete to ve svém životě mít, ale nejde to zastavit. Tak, a co teďko dělat? Jak z toho ven? Kdybych to měla říct jedním slovem, tak bych řekla zobecnění, ale to by vám moc toho nenapovědělo, takže jdeme dál. Víte, když už jste v této fázi, tak vy potřebujete tu aktivní vibraci jakoby zeslabit. Vy ji potřebujete rozdrobit. Je to jako kdybyste vytvořili tím, že přihazujete další a další lepidlo a na něj písek, takovou jako tvrdou kouli tady toho všeho negativního, co teďko vnímáte, a pak jste ji museli rozdrobit. Museli jste prostě tu kouli drobit, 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 dokud z ní nic nezbyde. A to se dělá takzvaným zobecňováním. To znamená, že ve chvíli, kdy vy už ty myšlenky opravdu jste tím pohlceni, je to tady všude, všichni vám volají, všichni vám píšou, vy zkrátka nechcete, ale čím víc nechcete, tím víc na to myslíte, tak začněte zobecňovat. Začněte sami ve své hlavě těm myšlenkám říkat, to přejde. Většinou se ozve, jakoby ten váš hlas, ne, nepřejde, bude to ještě horší, prosím vás, řekněte, dobře, budu na to myslet později, nechám to na později, nechám to na zítra, protože čím víc budete říkat, ne, já na to nechci myslet, tím víc na to myslet budete, jo, tím víc na to myslet budete, nefunguje to. Takže musíte to rozdrobit a musíte to jakoby pomalu zabrzdit. Rozjetej autobus zkrátka naraz, nezastavíte. Musíte ho dobrzdit. A dělá se to teda tak, jak jsem říkala, snažíte se ty myšlenky navéct na tu cestu zobecnění. To znamená, třeba když se vám v hlavě honí myšlenky o těch dluzích, nebo o tom rozchodu, nebo o té nemoci, tak s nimi nebojujte, ale řekněte, dobře, budu na to myslet později. Nebo fajn, děkuju, budu na to myslet zítra. Prosím tě, nechme to na večer, teď chci dělat XY.
a snažte se jakýmkoliv způsobem tu myšlenku udělat obecnější. To znamená, že jí nedáte šanci rozvíjet další a další myšlenky, které pak jsou velmi specifické a konkrétní, ale že vy vlastně to zobecníte, vy to jakoby někam odsunete. Vy se tomu nebráníte, vy nebojujete, vy to odsunete. A čím víc tohle budete dělat, tak tím víc bude ve vašem energetickém prostoru místo na něco jiného, na něco, co je prospěšné. A potom můžete si říct, dobře, budu na to myslet za hodinu nebo zítra a nyní budu myslet na a nasměrujte vaši pozornost na něco, co vám dělá dobře. Prosím vás, nehledejte žádné složitosti, nehledejte žádná řešení toho problému, ale udělejte něco, o čem víte v takovouto krizovou chvíli, že vám to dělá dobře. Když můžete, jděte spát. Puste si něco do uší, nějakou relaxační hudbu a jděte spát. Nebo jděte běhat. Nebo zavolejte kamarádce, která o tom nemá ani tušení a povídejte si s ní úplně o něčem jiném. Nebo si puste oblíbenou písničku, nebo začněte tvořit rukama. Udělejte cokoliv, o čem víte, že vám dělá dobře. A víte, to, s čím se sladíte pro tu danou chvíli, to začne cpát vlastně ten zdroj do popředí vaší vibrace. Protože jakmile vy začnete dělat něco, při čem se cítíte fajn, při čem se cítíte dobře, tak se začne dít to, že ty vaše pocity budou sílit, budou nenápadně sílit, jo? Najednou jakoby přestane ten hrozný tlak, tam těch myšlenek, které na vás dorážely ze všech stran, a vy třeba jste v lese, máte v uších relaxační hudbu, koncentrujete se na stromy a najednou jakoby se cítíte lépe. A čím víc dáte pozornost tomu, z čeho se cítíte lépe, čím víc dokážete najít těch pocitů, kdy se cítíte lépe, tím víc tyto pocity budou sílet a postupně, a funguje to velmi rychle, pokud tomu dáte šanci, se to dostane do popředí té vaší aktivní vibrace. A tam to bude slábnout, to se bude jakoby drobit. A ve chvíli, kdy ta vaše vibrace se postupně dostane z toho šíleného tlaku a stresu už do něčeho, kdy se cítíte relativně lépe, a pak ještě lépe, a pak ještě lépe, tak máte vyhráno. A pak už můžete tu vaši pozornost opravdu vědomně dál směrovat na to, co chcete, a ne na to, co nechcete. Víte, věřte zdroji, věřte mu víc. Já, když jsem byla v situaci, kdy jsem měla pocit, že na mě padá opravdu celý svět, abych nechtěla působit, že to říkám jako často, ale opravdu ve chvíli, kdy vám odejdou tři nejbližší osoby, kdy prostě se vám rozpadne vztah, kdy máte malé dítě, kdy máte nějaké starosti, je to velmi náročný. A já jsem potom, kdo jste četl můj příběh, tak to víte, kdo z toho nečetl, jak se ho přečtěte na mém webu, vlastně se nastartovala jednou jedinou fotografií, která na mě vypadla z šuplíku. O tom právě píšu v tom příběhu. A ta fotografie totiž ve mně probudila ten pocit. Ten pocit, jak mi bylo, když jsem tam seděla. A tím to začalo. Já jsem se pak hrabala v těch fotkách víc a víc, nabalovala jsem další ty dobré pocity a najednou jsem se jako úplně odklonila z toho energetického pole, které bylo naprosto, ale naprosto destruktivní a můj život se ten den začal měnit. Viděla jsem to až za několik týdnů, ale ten den ta změna začala a já si na to pamatuju do dneška. Já bych byla opravdu moc šťastná, kdybyste to vyzkoušeli, kdybyste mi napsali zpětnou vazbu, jak vám to funguje. Je to taková vlastně krizová věc, já spíš jako doufám, že se do těchto situací budete dostávat méně a méně, protože budete preventivně používat metodu žlutý slon, metodu autobus a naučíte se opravdu vaše myšlenky a pocity vědomě řídit tam, kde se cítíte fajn. Ale protože vím, že všichni začínáme, všichni jsme jednou začínali a není to zrovna jednoduchý na tom začátku, tak pokud už se vám to stane, tak v tomto živém vysílání jsem vám předala návod, jak se z toho vymanit ven. Já pevně věřím, že
budete chodit na moje živá vysílání i dál. Záznamy těchto živých vysílání nemusíte pracně lovit tady na stránce Detoxikuj život, ale na YouTube Barbora Anglišová je najdete všechny pokupě. Takže pokud vám uteklo nějaké vysílání a nemůžete ho najít, protože zapadne dolů do této stránky, tak se podívejte na YouTube, kde tato vysílání máte v záznamech. Já budu opravdu moc ráda, když mě podpoříte u Járy Duška v divadle Kampa. Sice už je vyprodáno, ale můžete se zúčastnit online, protože 8.10. od 7:30 začíná živý přenos divadla Kampa. A já se budu hlavně těšit na to, jaký mi napíšete zpětné vazby. Mějte se moc krásně, budu se na vás těšit zítra, nejpozději pozítří, to se dozvíte tady v projektu Detoxikuj život. A budu moc ráda, když mi napíšete, jak se máte, jak budete trávit neděli a jestli toto vysílání pro vás mělo přínos. Takže ještě jednou krásnou neděli a mějte se fajn.